Právě si vyhlížíte nový domov? Tak to jste na správné adrese. Jste v jedné z nejlepších lokalit Pardubic a zároveň na velmi strategickém místě. Před domem je prostorné parkoviště a do obchodů a nákupních středisek je to jen pár kroků. To samé platí o cestě do školy a školky. Jsou tu krásná dětská hřiště a všechny cesty vedou parkem. Vaše děti nemusí přecházet hlavní silnice. Však posuďte sami. Na zastávky MHD je to také nedaleko a na kolej jste ve středu města doslova za 5 minut. Stačí se projet parkem. Navíc rovnou u domu máte skvělou hospůdku. No není to paráda? Nabízený byt prošel zhruba před 10 lety rekonstrukcí a jeho vstup zajišťuje bezpečnostní dveře Sherlock, které jsou ještě v záruce. Již samotný pohled do prostorné chodby svědčí o dobrém vkusu majitele. Celý byt, včetně plovoucích podlah a dveří, je laděn do odstínu světlého dřeva a bíle. A najdete zde opravdu hodně úložných prostor ve skříních, které tu majitel ponechal. Pojďme se nejprve podívat do sympatické kuchyně, která je rovněž v přírodních barvách. Je vybavená plynovou deskou, nezbytnou myčkou nádobí a elektrickou troubou. Určitě zde najdete dostatek úložného prostoru i místa na stolování. Vkusná koupelna s vanou je vybavena dřevěnými skřínkami a samozřejmě má i místo na pračku. A vedle koupelny najdete samostatnou toaletu. Všechny 3 pokoje mají samostatné vstupy z předsíně. 2 menší pokoje mají každý 12 metrů čtverečných. Jeden z pokojů má vstup na lodžii. Obývací pokoj má více jak 20 metrů čtverečních a můžete ho podle dnešních trendů moderního bydlení lehce propojit s kuchyní. Statický posudek je již hotov a dostanete ho spolu s klíči od bytu jako malý bonus. A ještě maličkost, která potěší. Sklep je naprosto ideální pro bezpečné uzamčení kol rovnou u vchodu. Byt se nachází v domě ze zateplených panelů a je poměrně hospodárný. Dům je bezbariérový a je dobře udržován. Má novou zateplenou střechu, vyměněné veškeré stoupačky do plastu i nový kvalitní výtah. Další úpravy se už chystají a dům má na ně našetřeno, takže fond oprav je zde nízký. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet. Do domu kousek od pardubického Bajkalu, kde místo rušných silnic vedou cesty parkem.